Zdar lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska půjdeme do Prahy, do Atria, vlastně až zítra, protože je to pořád stejný, uděláme to dneska malinko jiný, takže začneme o den, o půl dne předem. Vezmeme vás na trénink, kousek, porovnáme pouzovačky, rozmyslíme si, jak uděláme další postup, pravděpodobně žádnej, ale možná se taky půjdeme nažrat a hlavně proto vás sem beru. Takže do skeců, jdeme na to. Jdem se mrknout, jak vypadá forma. Kolik? 20 hodin před Atrium Flora Praha. Podle toho se rozmyslíme, jak moc se nažeru, anebo jak moc se nenažeru a jak budu trpět. Uvidíme, jdem se na to podívat. Poslední den přípravy, hodlám si ho užít. Trénink bude na maximum a vezmeme vás sebou i do náchoda, pokud zjistíme, že forma je vyfouklá. A já trošičku již teď vím, že vyfouklá je. To nebude zavřené. Co je? A nebude zavřeno jak minule. Teleport do náchoda po tréninku za 3, 2. Dělám si srandu jen do auta. Teď! Máme to za sebou. Natočili jsme dneska 3 videa. 3 fucking videa. Odcvičili jsme full body trénink, hlavně na nohy. Tajná příprava již za několik týdnů, nevím na co. Každopádně zhodnotili jsme, že vypadám malej, jak vidíš vík. A proto teda jedeme na menší cheat mealek, to se vám bude líbit. Beru vás sebou. Veru bereme sebou. Lukšu bereme sebou, koukněte, i se svým dortíkem. Toho dáme do ledničky, ne? Ne. A jedeme. Řídíš nebo řídím, Veru? Řídíš, jedem. Konec přípravy, hurá, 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 hurá. Jdeme budovat. Nechtěl bych být váma dvěma. Nemyslím váma dvěma u počítače. Vás tam je, doufám, víc než 2 lidi. Váma dvěma myslím Lukšu a Verču, protože ty 2 chudáci zůstávají v přípravě, ale já už na to chadím. Dám si úplně, co budu chtít. Je budu pořád trápit, aby hubli a hubli. A já budu pomalinku budovat svalovou hmotu na špatných svých partích. Už se těším, jak dokážu vyladit formu do příštího roku.
jídlo. Takže to je potréninkový cheat meal, vynecháno 200 kalorií z potréninkové suplementace, 550 kalorií u jídle, 300 kalorií večer, takže to je dohromady už 1000 kalorií a ještě uvidíme podle toho, jak moc se nažeru, jak moc to bude vypadat na ráno zítra, tak ještě když tak možná vynechám snídení, takže budu mít takový limit 1500 kalorií. Takže pro teď útočíme na 1500 až 2000 cheatových kalorií. Jdeme na to, jdeme žrát. Jeden kebab, půlka tortily, můj profesionální odhad 813 kalorií, čili zbývá nám cirka ještě 700. Oh, 500 až 700, jdeme na pizzu. Až to sníme, tak uvidíme, jak budu mít pocit v bříšku. Pokud to bude stačit, tak se na to už vyprdnu. Pokud ne, tak ještě přidáme, protože si myslím, odhadem profesionálním opět, že už jsme splnili cíl 1200 až 1500 kalorií. A uvidíme, jak to bude vypadat zítra po ránu. Podle toho se přizpůsobíme a pojedeme do Prahy. Uvidíme zítra. Jdeme na to. Po roce snad. Po roce. Bylo to dobrý, ale ještě bych dal kousek. Ale už to necháme v klidu. Uvidíme. A to je všechno pro dnešní den. Jdeme domů, jdu makat, všechno připravit, abych měl zítra klid. A uvidíme se hnedka za pár hodin, jak vstanu a ukážu vám ten svůj ranní účes. 3, 2, 1, teď. A je ráno. 6.52. Málem jsem zapomněl točit video normálně. Už do sebe dostávám buchtičku. Sauna se zapíná, vidíte, jak to tady svítí. Jdem do ní skočit, vyčistit se, připravit se, zbalit se, ještě makat. A v 9.40 vyrážíme do Prahy. Musím obět odevzdat počítač, protože se mě stále seká. Je to na hovno, ale co se dá dělat? 1, 2, 3, 4. 4 moje jídla příští. Budeš rádilko, ještě, že mě to chutná. Jojste! Puška! Pozdravíme všechny! Čau! Tak doufám, že dneska už to točí správně, jestli ne, tak se na to opravdu vyseru. Vyjíždíme do Prahy opět, situace se opakuje, protože řídí Lukša zádu, Aleš vepředu kecá, sakra, nemám tady buchtičku, protože jsem jí sněd už před 10 minutama. Vyrážíme v 9.45, doufám, že to tam je vidět. Jsme navigováni, jak můžete vidět. Takže dorazíme určitě v pořádku. Postaral jsem se o počítač, ten je na opravě a klientům jsem opět rozeslal e-maily, že bohužel nejsem pro dnešní den k dispozici až večer. No a teď se tady budeme natáčet s Lukšou po celou dobu. Ahoj. Počkej, už tě ostřím, ale... Já tě mám ostrý, ale... Já musím střídat a viděl, že to funguje. To se jdem do té vyjebaný Afriky. Zase ho. Jsme tam byli několikrát a pořád to sami. A Spartam tam dám já mám. A Sparta Kosové, tyvo, opět útočí. A
takhle jsi říkal? Takhle cvičím každý den. Ale ty to zvedáš jednou. Já 18krát. Ty se jsem jednou rukou, ale... Jo tak, samozřejmě. Oj. Ale je i hezky. Různá Praha. Nemám rád Prahu. Jsme v Praze. Nemám rád Prahu. Praha je špatná pro náš ekonomický vliv a přírodu. Zase? Je to pravda? Byli jsme rozdělení. Zmutoval Verča a zmutoval Lukša. Tam skončíš brzy. Dík. Ježiš, co tady je? Kokos. Ježiš, kokos. Profík, ne? Tak jak to dopadlo? Jak se to Verče povedlo? Myslím, že dobrý. Dobrý face. Hlavu jsme ještě nenatřeli, jo. Ruce jsme ještě nenatřeli. Konec semifinále a jdeme do finále. Vypadá to na top 3, protože jsem byl ve vyvolávání v top 3. Teďka budeme mít 2 hodinky, jdem si dát nějakého banánka, jdem ležet a čekat a koukat, co, jak to přežijem. Ruce černý nemám, to se vám jenom zdálo. Světla dobrý,
starají se tady o nás pěkně, je to parádní, takže pokud budete mít možnost, klidně se zkuste příští rok přihlásit, protože jak vidíte, vypadá to tady pěkně. Zima není, teplo není, občerstvení je, parádní práce. Takže opět aktualizujeme, jinak koukněte, jo, bílá hlava, ale podívejte. To je díky blesku, to je normální. Teď bude pozor. Jdeme žrát. Konec sezóny. Zdar. Měj se. Čus. Mějte se. Příjemný žraní. Čau. Opouštíme odsaď právě teď. Tak konečně trošku klid, nebudu vypadat úplně jak idiot, že tady pořád se sebou mluvím. Závody super, klidně doporučuji bojovat o účast v příštích letech, protože ceny jsou perfektní, i 10. místo dostalo nějaký vitamíny, prášky a tak dál. Já se dvojkou jsem spokojený a teďka jdeme žrát, takže
unboxing uděláme za chviličku hnedka, jak dojdeme opět k videu dojdem. K autu dojdem. Já si dám nějaký pořádný dobrý žrádílko a ještě jediný, co vám k tomu řeknu, je opět pochvala pana organizátora. Říkali nám každých 5 minut, kdy jdeme, kdy nejdeme, kam máme jít, jakým výtahem máme jet. Byly tam obložený stoly, měli jsme banány, hroznový víno a podobné hovadiny k dispozici, takže bylo to super, stejně podobně jako v Čelákovicích. Znovu říkám, ocenění výhry, paráda, vstup zadarmo, mohl jsem vzít konečně i Lukšu bez nějakého pro, nevím co, pro srávání, že může jenom jeden trenér, takže to bylo taky parádní. Opět parádní zážitek, parádní publikum, dobrý prostory, doporučuju. Takže jedna z dalších cen, teda jedna z první ceny, kterou jsem vyhrál, 2kg protein. Za druhé místo 2kg protein, bez vstupního. Hodnu trendu, paráda. Potom tahle ta pekelná trofej, kterou jste viděli před chvílej, s parádním panáčkem. Brutální rád, že se ani nevím, kam sakra mám dát. Co to je tady? Shit, man. Pávavu. Chlast. To je přesně pro nás. A měl jsem to dostat před tréninkem. Beru řidičák, ale po cestě domů. Omega 3. Vitamin D. Mě určitě využijem. Omega 3 je drahý jak svině. Antioxidant. Kompres kapsle, to asi je, budu zkompresovaný, plakát. Grand Prix Optical Darkový šek 500 korun, myslím si, že za 500 korun si brýle asi nekoupím. Pre-workout N1, dostal jsem ještě jeden, ten jsem dal kolegovi, takže 3 pre-workouty. BCAčka od Nutrendu 4.1.1, ty vole, vitamin C, já jsem dělal. Carnitin, shaker. Co to je? Sušenka! A fucking silver medal. To se podělali, ne? To je jak sraní. Takže vidíte, na Atrium Flora Praha se vyplatí přijet, protože dostanete jako na jedněch z mála závodů v České republice odměnu za to, že si 3-4 měsíce v této přípravě nebo posledních 10 let dřete svoji prdel v posilovně. Takhle by to mělo být. Mějte se hezky. A uvidíme se za pár sekund u jídla. 3, 2, 1, teď. Round 1. Lososová bageta. Nic moc. Jdeme dál. Ahoj, ještě tady mám pitičku. Ber si Lukšo, jestli chceš. Ber si Lukšo, jestli chceš. Bylo první jídlo, ale nebylo ho moc, protože tam neměli moc dobrý na výběr a nechtěl jsem zase tolik prasit jako prasák, doktor prasák. Takže ještě se teleportujeme jednou a dám si ještě jeden nebo dva kebábky. Stejně jak jste viděli na začátku videa, takže teleport za 3, 2, 1. A to by bylo pro dnešek, ale už všechno, přátelé, vlastně i pro letošní sezónu. Takže pokud se vám video líbilo, pošlete mi tam like, klidně klikněte na odběr, klidně ho sdělit a pište mě do komentářů, jak jste spokojení s dnešním videem, s výsledkama, se žranice a tak dál. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se mě ozvěte na tyhle adrese, na mail a něco vymyslíme přímo pro vás super humanskýho. Vy nastupujte, protože jedeme, mrkněte do popisu, polegne, jedete odkazy na Rise and Shine and Superhuman Hadry. Mějte se hezky, já odsud padám. Ještě jedny bicáky na závěr letošní sezóny. Zdar lidi, já jsem Aleš Lamka. Točím videa, abych vám vysvětlil, poradil a řekl, jak správně cvičit, jak správně jíst a jak nestrácet čas a peníze blbinama. Proč jsem se k tomu dostal? Proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buchty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.